Dobrý večer. Je čtvrtek 17. prosince, je doba adventní, modlíme se třetí týden žaltáře. Bože, pospěš mi na pomoc. Slyš naše volání. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku i nyní i vždycky, a na věky věků. Amen. Aleluja. Všichni věrní křesťané, milost nesmírnou važme, která nám ukázána od nebeského Pána. Poslal na svět Syna svého, sobě v božství rovného, pro člověka hříšného. Aby lid svůj vykoupil, Syn Boží k nám sestoupil. Co Adam kdysi ztratil, to nám Kristus navrátil. Vyda naše zavedení, ďábelské oklamání, smiloval se nad námi. Ráčil se ponížiti, Bůh jsi člověkem býti, přepokornou panenku zvolil sobě za matku, kterého ani nebesa obsáhnouti nemohla, Pana v životě nesla. Hosta tak předráhého, Pána k nám laskavého, s vděčností přivítejme, ctnostmi se ozdobujme, neboť i Paně Marii její veliké ctnosti pomohly k té milosti. Ona byla nazvána Matkou věčného Pána, jenž sakrál a Pán mocný byl pro nás ponížený, sakrál a Pán všeho světa vzal úděl služebníka, o pokoro hluboká. K tobě, Pane, pozvedám svou duši, přijď a vysvoboď mě, k tobě se utíkám. Pamatuj, Hospodine, na Davida, na veškerou jeho starostlivost. Jak přísahal Hospodinu, sliboval mocnému Jakubovu. Nevkročím do svého obytného domu, nevstoupím na své připravené lůžko. Nepopřeji spánku svým očím, svým víčkům odpočinku. Dokud nenaleznu místo pro Hospodina, příbytek mocnému Jakubovu. Hle, slyšeli jsme o ní v Efratě. Nalezli jsme ji na polích járu. Vejdeme do jeho příbytku. Klaňme se u podnože jeho nohou. Vstaň, Hospodine, vejdi na místo svého odpočinku. Ty i tvá vznešená archa. Tvoji kněží ať obléknou spravedlnost. A tvoji zbožní, ať se jásotem rozjásají. Pro Davida svého služebníka neodmítej tvář svého pomazaného. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku i nyní i vždycky a na věky věku. Amen. K tobě, Pane, pozvedám svou duši, přijď a vysvoboď mě, k tobě se utíkám. Pane, odměni ty, kdo v tebe doufají, tvoji proroci, ať se ukáží jako spolehliví. Přísál Hospodin Davidovi s věrností, kterou neporuší. Potomka z tvého rodu dosadím na tvůj trůn. Budou-li tvoji synové dbát na mou smlouvu, na mé příkazy, kterým je naučím, též jejich synové na věky budou sedět na tvém trůně. Neboť Hospodin si vyvolil Sion, přál si ho mít za své sídlo. To je můj příbytek na věky. Zde budu sídlit, ten jsem si zvolil. Jeho pokrm je štědře požehnám, jeho chudé nasytím chlebem. Jeho kněze obléknu v spásu, jeho zbožní se jásotem rozjásají. Zde dám vyrašit rohu Davidovu a rozžehnu svítilnu svému pomazanému. Jeho nepřátele obléknu v hanbu, ale na něm zazáří má koruna. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku i nyní i vždycky a na věky věků. Amen.
Pane, odměň ty, kdo v tebe doufají, tvoji proroci, ať se ukáží jako spolehliví. Pane, obrať k nám svou tvář, přijď už a neprodlévej. Děkujeme ti, Pane Bože Vševládný, který jsi a který jsi byl, že jsi převzal svou velikou moc a ujal se z vlády. Pohané se rozduřili, ale tu přišel tvůj hněv a čas soudit mrtvé. Dát odměnu tým služebníkům, prorokům a věřícím a těm, kdo se tě bojí, malým i velkým. A zahubit ty, kdo hubili zemi. Od nynějška patří vítězství, moc a královská vláda našemu Bohu a panování jeho pomazanému. Neboť byl svržen žalobník našich bratří, který na ně žaloval před naším Bohem ve dne v noci. Oni nad ním zvítězili beránkovou krví a slovem svého svědectví. Protože nemilovali svůj život natolik, že by se zalekli smrti. Proto se veselte nebesa a vy, kteří v nich přebýváte. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věku. Amen. Pane, obrať k nám svou tvář, přijď už a neprodlévej. Sám Bůh pokoje kéž vás dokonale posvětí, ať si uchováte ducha neporušeného a duši i tělo neposkvrněné pro příchod našeho Pána Ježíše Krista. Věrný je ten, který vás povolává, a on to také splní. Ukaž nám, Hospodine, své milosrdenství a dej nám svou spásu. Ukaž nám, Hospodine, své milosrdenství a dej nám svou spásu. Obnov nás, Bože náš Spasiteli, a dej nám svou spásu. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Ukaž nám, Hospodine, své milosrdenství a dej nám svou spásu. Moudrosti, ty vycházíš z úst Nejvyššího, ty se rozpínáš od jednoho konce světa k druhému, ty mocně a mírně řídíš všechno, přijď a nauč nás cestě rozumnosti. Velebí má duše Hospodina a můj duch jásá v Bohu mém Spasiteli, neboť chlédl na svou nepatrnou služebnici. Od této chvíle mě budu ho blahoslavit všechna pokolení, že mi učinil veliké věci ten, který je mocný. Jeho jméno je svaté a jeho milosrdenství trvá od pokolení do pokolení k těm, kdo se ho bojí. Mocně zasáhl svým ramenem, rozptýlil ty, kdo v srdci smýšlejí pyšně. Mocné se sadil z trůnu a ponížené povýšil. Hladové nasytil dobrými věcmi a bohaté propustil s prázdnou. Ujal se svého služebníka Izraele, pamatoval na své milosrdenství, jak slíbil našim předkům, Abrahamovi a jeho potomkům na věky. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako byla na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věku. Amen. Moudrosti, ty vycházíš z úst Nejvyššího, ty se rozpínáš od jednoho konce světa k druhému, ty mocně a mírně řídí všechno, přijď a nauč nás cestě rozumnosti. Pokorně prosme Krista narozeného z Panny Marie a radostně volejme. Jednorozený Synu Boží, ty přicházíš jako pravý posel spásy. Učiň, ať tě svět přijme a uzná. Byl jsi zrozen z Otce přede všemi věky,
Přijal si tělo z Marie Panny a stal se s člověkem. Naprav všechno, co v lidech narušil hřích. Ty jsi život a přišel si svou smrtí naši smrt překonat. Nedopusť, aby nás smrt měla v své moci. Až přijdeš soudit a odměňovat, přijmi nás s láskou, která je vždy připravena pomáhat nám v naší slabosti. Pane Ježíši Kriste, svou smrtí si zachránil i mrtvé. Vyslyš naše modlitby za zemřelé. A nyní se pomodleme, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Bože, Ty jsi náš Tvořitel a Vykupitel. Tvé věčné slovo se stalo v lůně Panny Marie člověkem, Tvůj Syn se stal jedním z nás a má účast na našem lidském životě. Dej, ať my máme účast na jeho božství, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Dej nám, Bože, své požehnání, chraň nás všeho zlého a doveď nás do věčného života. Amen.